Takže krásný den, přátelé, mám tady pro vás takový jenom rychlý trénink na TRX na celé tělo. Pojedu to v kuse, takže koukejte na to a když tak studujte se mnou. Jdeme na to. Tohle bylo 12 cviků na TRX, určitě to vyzkoušejte, klidně po 10, po 20, finální je 50 nebo 100.